Jaké máte pocity po zápase? Tak určitě jsem lehce zklamaný. Přijeli jsme se sem obhájit prvenství z minulého roku. Soupeř nebyl kvalitnější než my, ale i přesto vyhrál. Došlo to do penalt, no, já jsem ty penalty nechtěl, protože v penaltách už je to takový nefér, je to o štěstí a já jsem zrovna po sesu štěstí neměl, nedal jsem penaltu. Pak vlastně nedal ještě jeden hráč od soupeřů, chvíli mi vyskřela naděje, no a pak poslední náš golman nedal penaltu, no, se to stává, je to hra. Ale jako bylo tam to srdíčko, to o štěstí, no. Příští rok zase vyhrajeme, já to beru takhle, že příští rok bude zase kvalitnější než ten dnešní tuhle sezónu. Fanoušci byli skvělí, jako jo. Musím poděkovat fanouškům. Dostal skávačkám, bylo to super. Je to jako super atmosféra, no. Akorát škoda, říkám, skupinu jsme, vole, vyhráli. A pak prostě na štěstí, že jo, vlastně jsme neinkasovali go, jsme to prostě projeli úplně suverénně a pak jako takováhle blbost na penaltách, no, to je prostě ten fotbal, no, jako soupeřovi to přeju, ale zároveň nepřeju, no. Ale měli jste to vyhrát, že? Zkrátka měli jsme tam víc šancí, tady Edita měla tři toky, jo, kdyby to dala, tak příští rok, jako, já to beru takhle, jsou... Tam zase byl jako nečekaný zásah. Co říct, no. Jako je to sport, ale soupeř byl horší. Jako upřímně byl horší a jsem lehce zklamaný. Nebudu lhát, že ne, ale tak příští rok zase jiný týmy, zase to bude jiný a my se to musíme oklepat. Potrénovat. Dát si dneska do nosu, piva je tady dost a uvidíme, no.